13. dubna jste se mohli svést tak trochu jiným autobusem linky 185. Ten den totiž byl na tuto linku zkušebně nasazen elektrobus dopravního podniku hlavního města Prahy. Jezdí čistě na elektřinu. To je v souladu se strategií Ropidu, který chce autobusovou dopravu v Praze udělat ekologičtější a šetrnější k životnímu prostředí. Tichá a šetrná, tak by mohla vypadat autobusová doprava v Praze v budoucnosti. K linkám, kde proběhl testovací provoz elektrobusů, se přidala i linka 185 vedoucí přes Kbely. Dopravní podnik chce postupně rozšiřovat počet šetrných vozů ve své flotile. Dopravní podnik hlavního města Prahy zkouší autobusy čistě na elektrický pohon, současně ale také i autobusy a nebo chcete-li trolejbusy s hybridním pohonem, které jsou připojeny k trolejím, ale jen část trasy a dokážou se z nich dobíjet. Ty už jezdí na lince 140 mezi Palmovkou a Myškovicemi.